Ahoj, jsem hlásí Doktor Z s dalším dílem z hry Civilizace 6 a z našeho let's play za astéky. Odklikneme v prvé řadě kolo. Tak. No. Tak jsem přemýšlel vlastně, na co to budeme hrát. Výborně, co jsme to boostli. Myslím. Uh, okay. uh, tak jsem nějak přemýšlel, na co to budeme hrát. Jo protože v civilizaci můžete vyhrát mnoha způsoby a máte tu vítězství na vědu, máte tu vítězství na kulturu, nebo v podstatě vojenský vítězství, a nebo náboženský vítězství. My zatím máme jedinou tak nějak jediný dobrý postavení, co se náboženství týče, tak bychom to mohli hrát na, na religion victory, což ty podmínky jsou jaké. Um, takže must become the predominant religion for every civilization in the game. OK. Takže abychom vyhráli na náboženství, musí být naše náboženství. Dominantní uh, u, všech, u všech civilizací. Takže musíme ovlivnit všechny civilizace naším náboženstvím, což bude docela petlíčko asi. Hmm, takže bych to viděl, že bychom. Uh, takhle já si nechci úplně soustředit na to, na to válčení. Jo, že nechci být úplně nějaká extra velká tady je země, že? nějaká extra velká vojenská mocnost která bude válčit se všema takže bych to viděl tak že to půjdeme, zkusíme to co, nej, co nejvíc ale ne, co nejvíc jakoby míru milovně no Ha, tady chceme postavit, že jo, naše, naše město nový, Settler je za 8, hmm. Já to potřebuji za zabrat teďka v podstatě, vzhledem k tomu, že Uh, nemám pak možnost moc kam se rozšiřovat, takže je to pro mě teďka asi nejdůležitější záležitost ze všech. Hmm. se muset postavit nějaké obchodníky, ale to asi úplně ne, Holisite Prayers. Um, tenhle projekty jsem nikdy moc nedělal, oni... Distribute hmm. Province. OK, dává mi to víru a body pro pro velkého věžce. A postavíme si chrám, postavíme si chrám, což nám dá si slot a čtyři víru, to je, bude docela akorát. Dobře, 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 dobře. rozšířit taky naše náboženství. A my už ho rozšiřujeme v podstatě. Sem bychom ho měli ještě rozšířit my ho rozšíříme k tomu, že jo, k Kongu, protože ho nemá, takže to je jasný nebudeme to moc spát španělovi, ten je ten má, ten má svůj ten je, ten je katolík, takže tomu úplně teďka spát nechci, ještě bychom se ještě bychom se trošku rozkmotřili, všichni jsme kámoši teďka, což je super uh, Anglie vyhlásila válku Brazílii a Brazílie byla e, cílem něčeho, co jsem nedočetl. Dobře. <laughs> A... Jo, my máme vlastně víceméně rozkazy rozdány, takže můžeme akorát tak odkliknout kolo. Je teda kolo 123, což mě trošku šokovalo, když jsem nahrával tu hru, když jsem ji teďka jakoby z toho saveu nahrával, že... Super. E, že... Že máme už kolo 123 nebo 121 bylo. To mě trošku překvapilo. Tak, uh, po hele. Já teďka úplně nevím, jestli ten je musíme být u toho, že jo. Tak, musíš tam přejít příští kolo. Tady máme výzkum, dáme výzkum, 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 co potřebujeme, výzkum, výzkum vyzkoumat. matematiku to jsme boostnuli. Akvadukt. Akva... Akvadukt je super pro města, který nejsou u řeky. Teď nevím, jestli to platí i u těch, které nejsou u vody. Protože akvadukt akvadukt nám přidává, když tady, uh, fresh water from an adjacent river lake o mountain. OK, proto se mi to minule postavilo od hory. <laughs> Jsem si říkal, proč se to staví od té hory? Hmm. Yeah, jo, takže města, které jsou postavené, řekněme, že bych měl město tady, jo, tak ono nemá přístup k čerstvé vodě. Tohle je město, tohle je město tohle město a tohle a tohle, všechny města. No počkej, počítá se tohle? River Lake Oasis. To se nepočítá, to je moře, že jo, v podstatě. Technicky by to mělo být moře. No. Si říkám, jestli to je... Protože pokud, pokud ho postavíme tady, ten distrikt, tak nám to přidá jenom dva. Pokud to postavíme někde, kde e, není ten přístup, tak nám to přidá šest housing, což je docela slušný. Ono taky... V pozdější fázi v moderní éře dostanete distrikt, který se jmenuje Neighborhood, což je sou sousedství a to přidává 3 až 6, myslím, že housing a můžete to stavit do Aleluja. Jo, vždycky někde podle toho, jak se to políčko nachází, tak vám to přidá 3 až 6 housing, což je docela super, ale do té doby si musíte vystačit s distriktama normálníma a hlavně s těma akvaduktama. No, další možností je matematika, která nám umožní postavit Petru, Což je wonder, teda. Um, production... Počkej, počkej. Plus 2 food, plus 2 gold and plus 2 production on all desert tiles for this city. Oh. Must be built on desert or flood plains without hills. Oh. OK. <laughs> Berem. Uh, že by to přidá plus dva jídlo, plus dva zlato a plus jedna produkci na všech všech políčkách pouště. A musí to být postavený v tom, v tom daném. Takže kdybychom to teoreticky postavili, musí to být postavené na poušti, takže pokud se to pochopil dobře, postavili bychom to třeba tady, tak všechny ty prázdní polička najednou budou dávat plus dva jídla, plus dva, Zlato plus na produkci, teda aspoň myslím, uvidíme. Tak, tady bychom mohli postavit teda shrine základní, i když jak jsme na tom tady, z housing amenities, housing amenities je to tady fakt špatný, bude muset zvednout amenities, amenities teda pokud vím, tak se zvedají, jo, mimochodem tady se píše tohle Tady, pro zisk amenities musíme postavit koloseum, což je součástí entertainment komplexu, mám takový pocit, a Uh, ne, Colosseum je wonder. No, jasně. OK. A Nebo musíme postavit entertainment complex, který přidává plus jedna amenity. Amenities, OK. Uh, A nebo luxury resources, které tady nejsou žádný. Takže naše jediným způsobem, jak teďka zvednout Uh, kolik máme jídla? Plus tři, dobrý. A housing, nemáme máme navíc tady v tomhle ten tom, uh, Jak zvednout amenities je postavitelnost ten entertainment komplex. Ono to chce teda encampment, ale já postavím entertainment... Amenities totiž... Co ono to úplně dělá? Lidi nejsou šťastní. A když nejsou lidi šťastní, tak uh, se pomalu rozmnožují, že jo? tak hold nemají sex. Takže minus 15% růst populace, což je mi docela víceméně jedno, protože nemůžou růst, protože nemám housing. Jo. A minus 5% uh, ho, minus 5% non food deals, to znamená všechny uh, vlastně výtěžky kromě jídla, a produkce zlato, víra, věda a tak dále, jsou minus 5%. OK, to není dobrý ale není to úplná katastrofa taky. Hmm, stavíme šrajn. <laughs> stavíme šrajn a bude. Tak, tady máme populaci jak na tom. Tady všechno zabírá takhle. Uh, všechno zabírá populace naši, takže tam bude moc postupně stavět. Um, tady je to jak. Tady bychom mohli postavit. Otázka, si tady postavit důl, teda uh, ta pila. Pila by tady mohla jít postavit, ne? Je, já myslím, že jo. Tady bychom měli postavit koníčky a tady důl. Koníčky si nám přidají celou produkci asi, že jo? Hmm. sem. Tady je to sice fajn, ale jídlo je mi na prd, Jídlo máme v plusu a uh, úplně teďka nemůžu růst, nemůžeme růst populace, takže... Takže tak, další kolo. A mimochodem, jestli jste se. Uh, shit. Amsterdam. Jestli... Co? OK, dobře. Jestli jste přemýšleli, proč mám vypnutou hudbu, tak mám taky pocit, že ta hudba trošku dělala trable s YouTube copyrightem, takže bohužel. A já mám od nich úto... Úto... úkol na incampment. Hele, Amsterdamu, my neznáme zatím žádný jiný městský stát, takže si přidáme Amsterdamu. Mm, jo, minule jsem se taky uh, minule jsem taky něco říkal o tom, že je možnost kupovat věci za víru, že jo? To je tady. Já zatím toho moc nemám, jenom toho misionáře a můžu postavit meeting house. Okay, to bude moc postavit tady, až dostavíme ten chrám. A že jsem mohl stavit, uh, když jsme hrál za američany, i jednotky a tak dále. A já jsem myslel, že to je už teď nevím, co jsem myslel, ale každopádně je to tady ve vládě, když se podíváme na vlády. Uh, a to můžu Oh. OK. Proč? OK. Nevadí. Tak je to. Teokrasy. Tady. buy. Můžu nakoupit pozemní i pozemní jednotky s vírou, nebo za víru a všechny jednotky, všechny jednotky získávají plus pět uh, náboženskou sílu uh, v teologickém uh, souboji, takže takový ty uh, apoštolové a takhle srandy. To je docela, to je docela dobrý experience combat units. Já budu muset asi změnit trošku tu. Oligarchie je fajn, ale... Uh, having tried classic republic, the people are very often to this. Oh. My jsme tam byli, my jsme přepli. Oh. OK, s tím zatím nebudeme. <laughs> nebudeme si tady hrát. Ten náš průzkumník to tady úplně Abych potřeboval už mít vyskouvaný námoř, to, námořnictví. Taky hmm, nebo můžeme stavit pak přístavy v těch, těch městech. Budeme moct postavit i tady. Ale abych se s tím dostal... Ale ne, kde je? Tady je. Abych se s tím dostal sem, tady je země nějaká ještě. Hele, myslíš, že se dostaneš sem? Semhle. Tak to zkusíme takhle. Třeba někoho objevíme. Jo, tebe jsem. Uh, už to můžeme upgradeovat na uh, rytíře, ale problém je v tom, že on bude pak uh, stát jeden zlaťák. A to se mi úplně teďka nechce. Mi to sníží příjem. Takže tebe zatím necháme být. Mm, jo, a tady máme toho našeho misionáře, takže použijeme víru, uh, rozšíříme Zedismus do Konga. A uh, on už zmizel? What the fuck? Jo, protože on už měl asi jenom poslední. Aha. Shit. A um, hmm, my teďka nemůžeme, 160, máme jenom kolik? 88. Můžeme už... Jo, a mimochodem minule jsem ještě uh, si stěžoval, proč tady není... Proč, když mám ty nové kartičky, že u nich není nějaká značka? že Když je nová ta kartička, ona u nich je značka, ona je takový vykřišník tady v rohu někde. Ale takový, myslím, bylo by to nějak jako svítilo, nebo by mělo změněnou barvu, nebo bylo nějak posvícený, jo? aby to bylo aby to člověka prašilo do očí, aby i takový uh, blboun jako já, to viděl. Tak, uh, v náboženství máme založený, teda meeting houses, dobře. Uh, jo, my tady potřebujeme postavit, my když tady postavíme, to shrine, tak mi to přidá housing, že jo? Mi to přidá housing, prostě. Protože máme to v tom náboženství. Shrines and temples each provide plus one housing. Takže mi to tady přidá housing, takže růst populace, super! To je paráda. Paráda, paráda, paráda. Tak, což je? oligarchie a progress from the classic to medieval. Takže my nejsme úplně poslední, což je super! Tak, my nemáme ale úplně co dělat, totiž. Hi, hi, hi. To není super. Tady vytvořil obchodní cestu. OK. Ty tady spolu válčej. Já stejně, jako někdo, někdo psal, ať, ať jdu do války se Španělskem, že jo. Španělsko má daleko silnější, podle mě. Podle mě silnější armádu, respektive silnější produkci. Jo, dokáže rychleji schrlit jednotky. My jsme, já jsem jakoby ten náš rozvoj strašně zředil tím rychlým rozšiřováním a rychlým tvořením těch setlerů a tím rychlým osilováním. To znamená, on, Madrid je docela silný a já bych potřeboval promiň, že tě ruším, Pedro, ne, to jsem, nebo Felipe, to jsem nechtěl. <laughs> Já bych potřeboval že postavit prvé katapulty. On tady má zdí už. A to jakoby by mě hodně zbrzdilo. Takže to není úplně teďka tak jednoduchý. Uh, co jsem se chtěl kouknout? Dá se nějak zjistit? Že založených pět náboženství moje zedismus, katolíci jsou tady, protestanti jsou tady, konfucionisti jsou tady a muslimové jsou tady, dobře. Vy jedete sem, takže to můžeme plus jedna produkce a plus půl housing, to je paráda. My pak pojedeme asi někam sem se podívat, máme tady housing, máme tady jenom tři, dva až tři, ono jakmile, se blížíte už k tomu maximum, jo? pokud máme mezeru, pokud máme dostatečnou rezervu, jako tady třeba, 8, máme maximum 11 housing, to znamená, může tady být 11 populací. Jo? To znamená, můžeme obdělávat 11 těch těch políček tady v té naší zóně. Mimochodem to swap znamená, že to prohodíme, to znamená, teď tohle z ty dvě políčka, nebo tyhle z ty tři takhle, patří tomuhle městu. Kdyby dal swap, tak je prohodím a budou patřit uh, tomuhle městu. Ale to já úplně nechci. Že jo. Takže my můžeme mít maximálně 11 populací. A pokud máme takovou mezeru nebo takovou rezervu ještě, jo, ještě nám zbývají 3, tak uh, ta populace vzniká poměrně rychle. Ale jakmile se to přiblíží už té hranici tady už jsme, máme maximum 3 a tady jsou dva, tak to strašně rychle, tak to strašně zpomalí. Uh, tady máme přímo 0,6 jenom jídla. My potřebujeme zvýšit produkci jídla. A potřebujeme vytvořit housing. A jak nám tady píše chytrý rádce, tak na housing potřebujeme postavit granary, což uh, postavíme hned po tom monumentu. A potřebujeme vylepšit uh, farmy, uh, rybářské lodě, pastures. Pastures jsou. Tady se staví, myslím, že pastures to jsou taky pastures. To nejsou pastures. Počkej, uh, to jsou. Píšu to, jo, pesčov, jsou to pesčovs. Jo, vlastně půl housing mi to dalo, blbče. A <laughs> kempy, um, uh, pl plantáže a kempy a tak dále. Takže tady, abychom zvedli housing, potřebujeme postavit farmy a potřebujeme postavit tu granary. Takže takhle, choose evic. Uh, máme něco boostnutýho? Nic nemáme boostnutýho, ten encampment se nestihl postavit, to škoda. Ale my tohle, co je to on z toho? the target of declaration war, to nikdy asi nebudeme. To nám přidává envoy, to bychom mohli, máme na pětce. No, možná, nikdy nebudeme, to asi budeme jo, někdy, ale teďka možná ne, dáme to len Sice je větší šance, že postavíme teďka v blížší době encampment, ale ono by to trvalo. Takže to dáme tak. Tak, tak, tak. Uh, já můžu nechat klidně Španěla, že? ještě válčit válčí s Amsterdamem, mě to úplně nevadí, že jo. My jsme s Amsterdamem docela za dobře. Výborně, to se nám postavilo. Co můžeme dál? Engineering bychom mohli. A mohli bychom tohle, protože všechny jednotky budou moci vyplout uh, katapulty, no. To, to bych právě potřeboval jo, na to dobití, takže bych musel mít prvé katapulty. Mimochodem... jsme tady a někdo už je tady. jsme po zádu trošku. To je to, že vlastně máme málo boostů. Sem se potřebujeme rychle dostat, abychom uh, upevnili naši vojenskou moc. To je nejtr, uh, teda v podstatě jako střelný prach, který nám umožní stavět uh, mušketýry a tyhle ty děla, kanóny. Uh, dvě galé nikdy teďka vlastně nebudu v nejbližší době, tak to můžeme v klidu v klidu Postavit. Jo, tady mi to dává, vždycky jsem v rámci hranic toho města, tak mi to ukazuje, co tady můžu postavit. To znamená, můžu tady postavit kamenolom. E, bohužel, ale to poličko nikdo neobdělává, ale začal by, protože oni jsou stejný polička, jenže jakmile tady postavím kamenolom, ono to přidá produkci, takže se to prohodí zase. E, ale já teďka spíš potřebuju, jo, zase tři, už tady máme tři ze tří, a to se brutálně hodně zpomalí, už pak ještě víc než tamto. Já potřebuji tady postavit farmu. Tady můžeme takhle postavit farmu. A pak máte ještě výhodu, pokud stavíte farmy na těch poličkách, tak pokud ty farmy postavíte vedle sebe, to znamená 1, 2, 3, 4, třeba takhle, tak ještě získávají bonusy navzájem. Co fajn. To mě trošku děsí, co si, o co se tady snaží. Na mě útočí, nebo co? Nejsme spolu ve válce? Nejsme, máme dobrý vztah. Vztahy. Tady nepíše nic. Jak si dozvíme, jaký mají vztahy? No, encampment bychom potřebovali. Dobrý. Jak jsme na tom třeba s, s Stále jsme třetí. OK, hm, mm. to je moc dobrý. A s profetem jsme na tom jak? Kde je profet? Ten je tady, ne? Ten je tady. <laughs> OK, ach jo. Um, Great General toho mít asi nebudeme v <laughs> nejbližší době. Admiral taky nevypadá to, inženýr o toho se nikdo zatím nesnaží, nebo nikdo k tomu nemá. A obchodníka máme velmi pomalu, protože neobchodujeme příliš. A vědce, tam jsme na třetím místě až. A spisovatel, ten si myslím, že získává přes a, campus, kampus, že jo? Přes přes, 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 přes kampus. Ja. Tam je scientist a pak jsou tam stále ještě další. A nebo přes Theatre? A, ah, přes Theatre Square. OK. Dobře. Nic, jdeme dál. Musíme postavit v dalších kolech určitě obchodníka. To nám pomůže s rozvojem, že z Tenochtitlanu pošleme do třeba Kempo nebo co to je. T.O pošleme obchodníka, aby tam, aby tam tento byl obchodoval. Uh, oh. A ja, zvedlo se mi housing. Výborně. Z jakého důvodu ale? To nemůže být tím. To je jenom o housing. Možná, že jsme se rozšířili, ale my jsme tady ukradli tu. <laughs> ten důl, to je výborný. To se mi líbí. Farm farmu můžeme postavit rovnou tady na tomhle políčku. A blbý, člověk nevidí ty distrikty, jo? že kde mají nejvíc bonusů, ale já si úplně nepamatuju, že třeba kampusy a získávají snad od hor a kampus od hor snad, i myslím, že Holyside od hor. a od čeho, od lesů snad, teď nevím. je No. Postavíme tady rovnou farmu, tak, což by mělo, ne, tak, výborně. To je nejlepší. Proč zde? Tady máme kraba. Jo, no, protože tam máme kraba. Dobře, to je jasný. A ještě produkci zde. A zde by to chtělo, co? Že bychom byli, že by, že bychom byli námořní velmoc. Tady je trošku neobjevená ještě země. Velká. Hmm. Námořní velmoc, no. Ale potřebujeme určitě... Problém, že to nemám kam stavět. To je, to je, to je pitomý tady. Jo, že tady... Tady leda. V To už není moje. leda, že bych koupil tady to políčko ještě. Protože tady se mi to stavět nechce. Tady je důl, tady bude. Tady taky ne, protože tady můžu postavit pilu bude docela, docela dobrý. A teda bych koupil tohle políčko, no. Tio, tio, tio. site můžeme postavit, A můžeme postavit encampment, můžeme postavit, nebo spíš nám doporučuje, nebo postavit, jak to můžeme postavit No, to potřebuji entertainment komplex, tady potřebuju co? A poušť, to můžu ale postavit tady, že jo? Ačkej. No jistě Petra, to postavíme příště asi. Postavíme příště. Bude sice 40 kol zabitý, tyjo, ale Petra bude docela fajn. Si myslím. To bude docela důležitý. Hmm, tady teda postavíme... Přibla, já přemýšlím. Všechny tři tam chci. Co teď je důležitější? Oh, já můžu přístav postavit přímo tady, ale... Já nemusím stavit tady. A jestli chci být zase jestli chci být zase velmoc, co se náboženství týče. Ale hmm. dva jsou dva zlatíky. Ale postavíme to takhle, vlastně. Budeme mít přístav aspoň. A já myslím, že toho velkého admirála, no, vlastně už víc lidí má přístav, admirál, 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 tři, vlastně 125, 100, to... můžeme tam promluvit do toho ještě trošku, nevadí. A další kolo, výborně, tak, Tady settler. budeme osídlit zde. Uh, Anglie obchoduje se Španělskem. Jasně. Výborně, Settlerku, pojď sem. Mi to nabízí zde. Zde zde, zde mi to nabízí. Proč mi to nabízíš zde? Jedna, dva, tři. To krásně se spojí ty naše hranice. To vytvořená jedna velká země. A navíc tady ještě chytnu ryby. Díky tomu pak. Myslím, že tady je to lepší. Krásně se spojím se vším. A ah, občas si myslím, že to nedává úplně nejlepší výběr. Sem postavíme ještě farmu, tak budeme mít dvě farmy hezky. Teď nevím, kolik přesně těch farem člověk musí mít takhle vedle sebe, aby to získalo nějaký ten bonus. No, dobře, zde tedy co? Zde naše hlavní město samozřejmě má největší produkci, to znamená, je dobrý tady stavit takový ty náročnější asi budovy, žádný wonder tady stavit nemůžeme a koukám, že mi někdo vzal Petru. Ty vole, fuck. No, stejně bych to nestih. A by mě zajímalo, jestli mi ji vzal, jakože už ji postavil. Asi už ji postavil, protože... Uh, či, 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 či. vlastně minule jsem mohl stavit ty pyramidy a pak už mi zmizeli, že to někdo postavil um, a já jsem jako nikdy tak nějak moc nehrál na ty, na ty divy a přes jenom mi to nějak úplně nedělalo problém hrát uh, dáme encampment, určitě dáme teďka encampment, ale no jo, <laughs> ho nemáme totiž kam dát to je ten problém, my musíme dát sem asi tyhle, sem ne, sem ne, sem ne, A i když, a no, tři jídla, no. Sem, no. Já nemám kam dávat distrikty, ty v té svý zóně tady. To je špatný. a zde bych postavil tradera novýho. Housing, ale nemám. Ne, watermill jsem chtěl postavit, že jo. Granary jsem chtěl postavit, ale to už máme postavený. Ne, to už máme. Watermill. Nebo až potom. E, jo, zvedlo mi to jedno, super. Temple můžeme postavit, tam taky zvedne jedno, housing, ale Watermill mi dá jídlo. Entertainment Complex, Commercial Hub. Ne, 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 Temple. Mhm. Mm Oh. budeme stavět na poušti tady ty distrikty to bude super mm. no jo, dáme entertainment komplex dáme entertainment komplex dáme další kolo a dáme poslední kolo dneska to nám akorát tak vyjde do těch 30 minut Kongo jede potřebuji najmout nového novýho toho novýho prof, um, misionáře abychom... Hele, kde mám toho svýho joudu? Tady. Jo, tohle to je super cesta. <laughs> Jaj, jsme zablokovaný totálně. A nic, pojedeme dolů. Tak, další kolo. Jsem říkal poslední kolo, ale ono to bylo docela rychlé kolo. Teď bude poslední kolo. Se jen nebude nic. nebude co dělat. Tohle je Wonder, není to Wonder tohle? Uh, pa, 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 pa. Jo, Natural Wonder. Angličan se nějak rozšiřuje tady. Kongo tady, Anglie tady. He, bordel. He, bordel. Ale teď víte, co já myslím, že. Uh, my, my, si počkáme hezky, ať se vymlátí mezi sebou. A to bude pro nás asi úplně nejlepší. Já si myslím, že jo. Můžeme koupit za našeho nového misionáře. Paráda. Koupíme. A tím končíme dnešní epizodu. Takže já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video z Hry do Total War, Warhammer, určitě, jo, já nevím, já myslím, že je Civilizace 6. Jo, Civilizace 6 a z našou Let's Play za aztéky, no a my se uvidíme zase někdy příště, tak čau.